Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme kompletně polský setup, máme tady samozřejmě jako vždycky Solaris od IVA, je to konkrétně předfaceliftový Urbino 12 s motorem Cummins ve třídveřové naftové verzi teda. A máme tady mapku Poznaň 182 a musím říct, že tahle mapka mě hodně zaujala, tak jsem si řekl, že ji vezmu na video. Je to kompletně teda polská mapa v Poznaní a je tady jenom jediná linka 182. Ta mapa je teďka aktuálně v betě pořád, je to verze 0.5, ale ta mapka je fakt hodně pěkná, viděl jsem ji jenom na videu, zatím jsem ji nejel, takže tohle je moje premiéra a doufám, že se vám teda tohle video bude líbit. Tak jo, takže jdeme na jízdu. Takže my už teďka sedíme v kabině, novinku tady máme i v podobě téhle nové palubní desky, která je teďka v těch Solarisech od IVA. Je to palubní deska jménem Actia nebo Actia 2, budu to číst tak, jak se to píše. Takže vypadá asi takhle, je to prostě taková nová palubka, ještě asi není úplně dodělaná, protože třeba ten chod tady těch tlačítek je takovej, jo, jak můžete vidět, takovej hodně pomalej a trošku do boku se to tlačítko tak jakoby mačká, takže si myslím, že ještě není dodělaná, ale jako vypadá hodně pěkně. Je to podobný jako ty jiný palubní desky, ale je to prostě změna. Tak jo, takže my si můžeme teda nastartovat autobus. Tak, pěkně hlasitej ten Cummins, pěkně hlasitej. Tak, teď se nám autobus zvedá, zvedá se teda nějak divně. Teď nám tak jakoby ta pravá strana lítá trošku v luftu. Každopádně, zavřu dveře. On ten autobus by se teďka měl trošku vyrovnat. Je to asi prostě funkce, když já vypnu motor, tak ty měchy nedrží ten vzduch a autobus celý padne pomalu k zemi, takže asi to tak má být. Tak, já se jenom podívám, dobrý, jde tady samozřejmě zablokovat přední křídlo, nebo teda to levý křídlo dveří, protože jak si můžete všimnout, to je taky taková, ne že novinka, ale taková jiná věc, máme tady velkou kabinu. Pokud si dobře vzpomínám, tak v Solarisech od IVA, co jsem já natáčel, tak jsme ještě velkou kabinu neměli. Tak, já se ještě tam musím podívat, tady se přihlásit, dám takhle kurz, takže jedeme linku 182. Podíváme se na panely, tam nic není, paráda, takže to zkusím opravit. Tak jo, takže mám trošku opraveno, i když ne tak úplně, protože tam jsou dva hov soubory přibalený k té mapě a jeden mě teda nefungoval vůbec, tam jak jste mohli vidět, tak se na panelech vůbec nic nezobrazilo a tenhle funguje tak jakoby pofiderně, takže moc nechápu, ale už to tak necháme být. Tak, tady můžete vidět jízdní řád, ta doba té jízdy je nějakých podle jízdního řádu 13 minut, takže to není nic dlouhýho. Ale jak říkám, je to fakt pěkně zpracovaná mapka, takže se na to hodně těším. Jedeme tady z Gorčin PKM, což je tady nějaká autobusová stanice, máme tady i tramvaje. Tak já se ještě zablokuju ty přední dveře, protože jsem samozřejmě znova musel ten autobus nahodit na mapku. Tak a jedeme na Ogrody. Jo, do zastávky Ogrody. Víc vysvětlování nebo překládání po mně nechtějte, protože prostě neumím polsky. Tak, můžeme teda asi vyrazit. Máme tady, jak jsem říkal, takový autobusový stanoviště. Je tady docela dost zastávek. Samozřejmě my to máme krásně označený, kam máme zajet, takže to je tady. No, na to, že je ranní špička, tak nikdo s náma moc nejede. Tak. Budeme samozřejmě dneska používat hodně poptávku. Tak, já si jenom musím... Já upřímně nevím, jak ten autobus mám vyrovnat, protože on je tak jakoby nakřivo. A teď ho asi zvedám, pokud se nemýlím. Jo, teď je zvedlej, teď to je jak koza. No, doufám, že ten autobus si tak jako nějak sedne. Já teda se podívám, kolik je. Aha, ono je 8.16 a já mám odjíždět v 8.23. No, takže ještě tady chvilku postojíme, já to mezi tím střihnu a pak se vydáme teda konečně na tu jízdu.
Guten Tag. Tak. Wow, es ist kalt hier. No, máme trošku zimu v autobusu, ale oni si zvyknou. Tak, už máme čas odjezdu, já se teda podívám, jestli nemůžeme nějak zatopit, ale tohle je pouze pro řidiče. Takže tady zkusíme, já nevím, čím bych tak jako mohl. Ale ono by to mělo fungovat vlastně na automatice, takže moc nechápu, o co jim jde. Uvidíme. Zavřeme teda dveře. Poptávkou samozřejmě. Tak, paráda. Můžeme teda vyrazit. Viděl jsem tam nějaký soubory s hlášením, takže by to asi teoreticky mělo nějakým způsobem hlásit, ale samozřejmě uvidíme, protože ono to hlášení v OMSI jako bývá dost pofiderní, zvlášť na nějakých menších mapkách. Jo, ale už teďka tady z toho pohledu můžete vidět, že ta mapka je fakt krásně zpracovaná. Częstochowska. Przystanek na żądanie. OK, takže nějaký hlášení tady je. Jo, samozřejmě nám padla červená. To je prostě úplná klasika. Tak, máme tady automatickou, nemáme tady automatickou brzdu. Jo, takhle. Takhle si jenom zablokuje, to taková zastávková brzda, ale není to poptávka. Takže to mám krásně na volantu. Jo, tam jste mohli vidět krásný model té benziny Orlen, nebo teda benzinky Orlen, čerpací stanice Orlen. Říkejte tomu, jak chcete. Takže to je paráda. Jo, a jak vidíte, tady máme prostě nějaký lavičky, tady nějaký parčík. Ten dobře není úplně extrémně hezky zpracovaný, ale je tady. Ale ono, až pojedeme dál do centra, tak uvidíte, že prostě je to fakt jako pěkná mapka. A co teda musím uznat, tak Poláci prostě umí ty mapky. Jo, to je prostě fakt. Vždycky, když jsem jezdil nějakou polskou mapku, tak ta mapka prostě byla fakt krásně zpracovaná. Następný přistánek. Częstochowska. Přistánek na žądanie. Dobrý, hlášení funguje asi docela dobře. Tak, já budu takhle zajíždět co nejdál. Ať samozřejmě využíváme té poptávky a nemusím tady manuálně otevírat ty dveře. Tak, parádička, můžeme vyrážet dál. Jo, ty polské mapky prostě vynikají v těch detailech. Nějaký usilnice, prostě různý objekty, to se mě fakt vždycky líbí. Kvalitní textury, prostě Poláci fakt to umí. A hlášení, jak vidím, tak funguje úplně parádně. Ono to asi teda nejdřív zahlásí jakoby následující zastávku a pak před tou zastávkou, těsně před příjezdem do zastávky, to zahlásí ještě jednou. Je to tak? Kordeckiego. To je dobrý. A to hlášení teda je hodně kvalitní. Má to takový kvalitní zvuk, takže to je taky pecka. Tak, už se nám asi teda spustilo topení. Tak, tady chce paní vystupovat předem, takže jí samozřejmě otevřem dveře. Jinak tady tenhle repaint, tak byl už dostupný v tom základním balíku těch autobusů od IVA, takže není co řešit. Viděl jsem tam v barvách té Poznaní i 18-metrový elektrický faceliftovaný to Urbino, ten autobus, takže úplně parádní. Určitě tam těch autobusů bude ještě víc, který jsou v barvách tady Poznaně, takže si tam prostě můžete krásně vybrat. Máte to už v tom packageu, takže nemusíte si ty repinty vytvářet nebo třeba stahovat od někud. Je to prostě v tom packageu. Stáhnete autobus, stáhnete mapku a jedete. Takhle to má být. K mapce není ani nic potřeba dostahovávat. Jediný, co vlastně je potřeba dostahovat, tak je pack autobusů Urbino 3. generace. Je to ten Megamod, ten PL Megamod 1.7 verze. Takže to jediný to vyžaduje, jinak nic. Jinak mapka obsahuje úplně všechno. V popisku videa máte samozřejmě odkaz na stažení, jak mapky, tak autobusů.
autobus je teda placený přes Patreon, takže na to jenom pozor. Arciszewskiego. Tak, tady už to trošku s rychlostí přeháním, takže trošku zvolním. Następny przystanek Arciszewskiego. A musím říct, že teda ty zastávky tady jsou docela tak jako natěsno. Nebo natěsno. Jsou tady docela blízko sebe, takže docela zajímavý. Tak, tady jedeme doleva, takže tady přes všechny pruhy. A na to, že je špička, tak jak jsem říkal, moc lidí s náma nejede. O, máme jako i. Máme tak napůl plný autobus. Moc lidí s náma nejede a ještě není taková doprava ani, no, takže jako docela dobrý. Jo, jak můžete vidět, tak už i tady na tom nějakým náměstí, na téhle křižovatce, pěkně zpracovaný. Jediný, co tak trošku kazí ten dojem, tak jsou samozřejmě ty statický modely tramvají, který prostě tam stojí, jo, ta tramvaj tady prostě reálně nejezdí. I když nějaký kolejový systém tady asi je, takže by se teoreticky dala udělat nějaká zjednodušená tramvajová doprava, ale prostě ty tramvaje jsou tady statický, jak ve smyčkách, tak tady, jak vidíte, i na ulicích, jo, takže to možná trošičku kazí ten dojem z té mapky, protože samozřejmě ta tramvaj tady konkrétně fakt tahle tady na té pravé straně, tady bude stát prostě vždycky, takže to je jediná taková možná bolístka, ale jinak ta mapka se mně fakt jako líbí. Já jsem dlouho hledal nějakou polskou mapku. Kterou bych si projel. A tady tuhle mapku jsem fakt ještě nikdy ani neviděl. Teď jsem mu až našel na YouTube, tak říkám, tyjo, tak to musím taky natočit. Vypadá to fakt hodně pěkně. Úplně se to semka hodí, a i ten Solaris, takže úplně parádní. Jsou na to repainty, takže já jsem úplně spokojený. No, to jsem trošku drbnul do mikrofonu. Jo, já jsem úplně spokojený. Fakt tuhle mapku můžu doporučit. Na 100%. Następný přestanek. Promienista. Máš plecak? Zdejmij go. Nikt nie lubi być potrącanym przez cudzy bagaż. Warto jeździć z kulturą. Asi nějaký varování. Nějaký varování, nevím, možná zlodějů, něco takového, protože tam bylo bagáž, což asi je jakoby batoh, že jo, jestli máš nějakou batožinu, takže asi nějaký varování před nějakýma zlodějama. Tak, tady máme zpomalovací práh. Jo, ale to je takový ten uprostřed silnice. Grochovská. Tak, trošku nás to jenom zhouplo. Jinak v pohodě. Taková zvláštnost tady u toho Solarise. A to dělají všechny ty Solarisy od IVA. Takže já když otevřu dveře, tak ten autobus se lehce jako nahne na levou stranu. Spíš bych čekal, že se nahne na pravou stranu. Takže to moc nechápu. Tyjo, tak všechny tady takhle tři stejný auta. OK. Jo, moc to nechápu právě. Že bych právě čekal, že když otevřu dveře, tak se spíš ten autobus nahne trošku doprava, aby cestující měli lepší nastupování. Ale ne, on se prostě fakt nahne doleva. Však se teďka můžete dívat. Następný přistánek. Grochovská. Tak, já zastavuju v zastávce. A teď sledujte, jo, uvolním poptávku. A autobus se prostě teďka nahýbá doleva. Fakt nevím, proč to tak je, je to jako zajímavý. Asi to nějaký odůvodnění má a vím, že už to dělá hodně dlouho. Dělal to i ten 24 metr, který jsem točil v Praze. Sorry, no tak jako měl jsi někam opustit, no. Takže ty Solarisy od IVA to dělají už nějakou dobu, takže o tom určitě IVO ví, takže to je asi funkce, která tady má být reálně. Ale moc to nechápu. Marcelínská. Takže když by někdo věděl, proč tomu tak je, tak mě to prosím vysvětlete v komentářích, protože to mě jako fakt zajímá. Jak teď poslouchejte ten pasat před náma.
Tyjo, tady ty starý Passaty nejvíc byly samozřejmě s motorama 1.9 TDI a fakt tady je ten zvuk té 1.9, to je mazec. Jinak, jak si můžete všimnout, tahle mapka využívá lepších modelů aut, takže to hned vypadá prostě moderněji, vypadá to líp, nejsou tady ty základní OMSI AI vozidla, takže úplně paráda. Jsou to vlastně stejný auta, nebo następný přestanek. Auta od Marcelínska. Stejného šup, teď jsem si nespomněl to slovo, stejného autora, který vlastně používá Peťa na své mapě Linky 400, takže úplně parádní modely. Nebo měly by to být ty stejné modely. Mám pocit, že to jsou od toho stejného autora. A ten autor je dává volně ke stažení, proto tady právě můžou být. Proto je má i Peťa na své mapce. A úplně vylepšujou ty auta ten feel z té mapy. Fakt jo. Tak, zajdeme opět trošku dál. Jo, abyste se nedivili, tak zajíždím schválně takhle dál, aby lidi šli spíš k těm prostředním nebo zadním dveřím. Abych nemusel tady zbytečně otevírat přední dveře. Stihneme zelenou, stihneme. Następny przystanek. Brzask. Mohli bychom příště, nebo ne úplně příště, ale v nějakým dalším videu bychom mohli vzít právě ten elektrický 18 metr a mohli bychom se zase projet na druhou stranu. Jo. Protože ta linka není nějak dlouhá, mapka je pěkná, já věřím, že se vám to tady bude líbit, takže když o to bude zájem, tak bych mohl někdy v nějakým dalším videu jet akorát další směr, ten druhý směr. Špitalna. Elektrickým 18 metrem. Chyběly mě tam vlastně dva objekty, nebo teda jedna splina a jeden objekt. Nevím, jak je to možný, ale taky teda musím říct, že trošku blbě funguje Map Tools a OMSI Tools, protože Map Tools mě vyhodil právě ty chyby, že mě chybí jedna splina a jeden objekt a OMSI Tools mě to nevyhodil, takže moc nevím. Špitalna. Tak, tady máme sice odbočovací pruh, ale máme tady, jak jste si mohli všimnout na těch šipkách, tak autobus tady může pokračovat rovně, protože samozřejmě hned naproti máme zastávku. Trošku blbý je, že teď, jak můžete vidět, tak se rozsvítila šipka doprava odbočovací, takže trošku tady teď blokujeme ten pruh, ale teď by nám to už mělo hodit zelenou, je tomu tak. Takže my krásně můžeme takhle rovně pokračovat až do zastávky. Najdu až k tomu sloupku tady a stejně někdo tady jde dopředu a on se někdo i vystupuje, tak to nevadí. Haló. Tak, jak jsme na tom s kapacitou? Ale jo, tak pořád se to nějak tak míchá, mění. A docela dobrý. Tak, tady se musíme vyhnout tomu Passatu. A teď tady máme docela provoz, tak dobrý. Tak a jak vidím, tak příští zastávka už je asi poslední, je tomu tak. A tady jsem teda viděl na tom videu, že nás čeká taková lehce jako specialitka. Specialitka v tom, že my se budeme muset otočit na křižovatce. A já upřímně nevím, jak tam fungují ty semafory, protože je tam nějaký speciální semafor pro autobusy.
ale zároveň ty auta zprava mají, no uvidíte sami. Jo, jak vidíte, tak tady nemáme žádnou výstupní zastávku. Výstupní zastávka a zároveň i nástupní zastávka je tady takhle nalevo. A my samozřejmě teď musíme se takhle otočit, jo. Jo, už vidím, že kdyby autobus vyjížděl právě z té zastávky, která je napravo, tak může využít tam toho autobusového nebo toho semaforu pro MHD. My teďka musíme počkat na zelenou tady a pak udělat takový zvláštní manévr. Naštěstí ta křižovatka tady je tomu jakoby přizpůsobená, takže to není až tak složitý. Už jsem na videu viděl, že se tady borec normálně otáčel s 18 metrem, takže samozřejmě já tady s tím krátkým 12 metrem bych se tady měl otočit úplně v pohodě. Jo, teď jsem trošku blízko tomu ostrůvku, ale v pohodě. Jo, jak vidíte, je to možný. A s 18 metrem to nebude o moc těžší. Tak. A tady máme teda naši konečnou a zároveň i nástupní zastávku. Jo, je to pořád ta stejná zastávka. Tak, můžeme teda otevřít dveře. Otevřu teda i ty přední, aby tady paní mohla vystoupit. A oni nám rovnou nastupují. On nám fakt pán rovnou nastoupil. No, to je pěkný. Tak dáme si ještě směr ten druhý. Ale ne, já bych to tady ukončil. A někdy v budoucnu dáme samozřejmě ten druhý směr, takže já teďka tady asi vypnu. Já tady vypnu krásně ty panely a dám si tam třeba nějakou pauzu, jestli to tady nějak. No. Asi tady. Prevoz zamětnutý. No, se to sice, ale jo. Prevoz zamknět. Doufám, že to znamená, že nenastupovat nebo něco takového. Tak jo, ještě ty zadní. Otevřu si takhle přední. Ne, já je zavřu vlastně a trošku popojedu dopředu. Ať tady když tak neblokuju autobus, který by semka teoreticky mohl přijet. Tak, proč mě to nechce jet, jo, takhle. Tak. Já zastavím tady. Tak jo, takže já si zablokuju pravý křídlo. To je takhle. Můžu teda si zabrzdit. Zařadím neutrál. Vypnu takhle krásně motor. A otevřu si přední dveře. A krásně se mi otevře jenom to levý křídlo. Takže se mi nikdo nedostane dovnitř autobusu. Tak jo, takže jsme na konečné a jdeme na ukončení videa. Tak jo, takže já vám ještě jednou moc děkuju za sledování tohoto videa. Pokud se vám tahle polská mapka s tímto polským autobusem líbila, tak mě na to hoďte like, popřípadně mě něco napište do komentářů, jestli se vám něco nelíbilo. A všechno máte samozřejmě ke stažení dole v popisku videa. Tak jo, takže ještě jednou moc děkuju, já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.